Barvách opět krásné provedení grafické. Pavel Malaník a Josef Sedlář. To je posádka se startovním číslem 71 a právě vůz Škoda Felicia. Tak, moc se těšíme na výkony Pavla Malaníka a Josefa Sedláře. Budou to soupeři třeba pro Borské v té třídě RN6. Jedna Felicia. Ve třídě RN6 dojeli na třetí pozici. Pane Malaník, Josef Sedlář a jejich Škoda Felicia. A tam už se chystá taky nějaká zákeřná oslava. Tak, šampaňské samozřejmě naprosto zasloužené. Startovní číslo 72 to má na svém voze Škoda Felicia, posádka ve složení.